Dobrý den, vítejte u zpráv z Chýnova za měsíc listopad. Ten začal halloweenskou nocí, kdy si deváťáci naší školy vzali příklad z anglicky mluvících zemí a od 8 večer do 1 ráno připravovali na chodbách školy strašidelné dekorace. Kromě tradičních dýní to byly svíčkami, ozářené schody, pavoučí sítě, kostlivci svázali v šatnách kliky a všebožně škodili. Poté skupina duchů vyrazila do tříd a děti seznámila jak s Halloweenem, tak i pro srovnání s našimi dušičkami. Zůstávají různé sladkosti, znaky jsou například vyřezané dýně, zvevnitř se svíčkou, také různé čaroděj. Ty probíhaly i na Chýnovském hřbitově. Po celý týden byla ulice Mládeže obsypána zaparkovanými auty. Hlavně v týdnu nebylo skoro kde zaparkovat. V neděli ale už bylo všechno nastojeno a kdo nepřijal autem, přicházel i stromovou alejí od školy. Počasí skutečně přálo. Všude bylo nazdobeno a hřbitov se jen blýskal. Květináče hrály všemi barvami a hlavně převládala žlutá. Jakmile se setmilo, brysy křížů a souh získaly na dramatičnosti. Následující pohled na rozsvícené hroby pak byl úžasný. Pěkné počasí vydrželo i další dny a tak jste mohli často potkat naše nejmenší obyvatele na procházce. Ti využili přízně podzimu a se svými paními učitelkami z mateřské školy procházeli Chýnovem, například parkem před školou, kde jsme je právě zachytili. V úterý 4. listopadu se v 19 hodin sešlo v restauraci na radnici přibližně 40 obyvatel Chýnova. Většina z nich jako diváci a poté 15 zvolených zastupitelů. Program první ustavující schůze byl jasný. Volba starosty, místostarosty a radních. Poté, co všichni zastupitelé složili slib, obhájil podle očekávání pozici starosty pan Pavel Eibert. Místo starostou se opětovně stal pan Jan Pistulka. Tři místa radních obsadili nové tváře, a to pan Milan Rada, Oto Strakatý a Jan Čmejkal. Zastupitelkami pro další čtyřleté období jsou paní Eliška Basíková a Andrea Frajtová. Zastupiteli pak pánové Miroslav Mládek, Karel Tureček, Evžen Zadražil, Jindřich Bubeník, Miroslav Peroutka, Tomáš Hes, Josef Musil a Libor Kuchař. Na závěr prvního zasedání byli všichni přinuceni k hromadnému fotografování, po kterém se rozešli do svých domovů. I v ulici, která vede od kuželníků dolů, se chodci dočkali nového chodníku. Již tradičně je složen ze zámkové dlažby a věříme, že bude všem dobře sloužit. O velmi krásný večer se postarala hudební skupina Merenda. Plná holešovna si s radostí zaspívala desítky písniček a skupinu,
která se dala dohromady před 3 lety, podporovala bouřlivý potlesk. Základní škola pravidelně pořádá pro rodiče a žáky 9. ročníku setkání se zástupci středních škol, okresů a také s pracovníky úřadu práce. Na setkání se dozvídají, jaká je poptávka po pracovních místech a v jakých oborech se předpokládá nedostatek zaměstnanců. Poté se prezentují jednotlivé střední školy a žáci s rodiči získávají další informace o podmínkách přijetí, výhodách studia a podobně. I letos byla učebna fyziky plně obsazená a snad si všichni vybrali. Jedno z dalších setkání měl i klub maminek. Ty se v hojném počtu sešly v infocentru, kde pro ně měla připravenou tvůrčí jírnu Iveta Basíková. Kromě výroby domácích mýdel a pracího prášku si maminky zkoušely vyrobit i domácí prášek domečky. Všechny předváděné výrobky byly šetrné k přírodě a jejich účinnost byla ověřena v běžném provozu domácnosti. Takže můžeme začít. A vás prosím, že čekáte, že ten základ pro všechno, s čím bohužel na internetu. Jakoby, co jsem zkoušela na Instagramu, a má to takový ten bubal, takový ten modrý bubal, je tam pračka, že to tam sypete. Ale my tam dáme jenom 300 gramů. Ona je docela objemná. Takže na bubal. Takže 300 gramů. No a to poslední množství dáte normální jedlíč sody. Chýnov není tak velké město, aby zde o státním svátku 17. listopadu probíhaly nějaké demonstrace či vzpomínková setkání. Přesto se sametová revoluce i tady připomíná. V parku před večerkou se totiž začal pomalu ztrácet v bujné vegetaci kámen, který na dobu před 25 lety odkazuje. Toto místo se 2 dny po výročí dočkalo důkladné prořezávky a obnovy, a tak si jej možná kolem jdoucí nyní všimnou častěji. V listopadu se školní rok dostává do své první čtvrtiny. Rodiče mají v tomto období možnost účasti na společných třídních schůzkách. I tentokrát byl park před školou plně obsazen zaparkovanými auty a i ostatní cesty byly zaplněny. Do tříd se dostavila většina rodičů a Jáchym Kubu mezi ně vyrazil s kamerou. Po 16. hodině už některé třídy zely prázdnotou, ale v ostatních, jak je vidět, byl ryčilý ruch.
celý měsíc listopad v Chynovské knihovně probíhá výstava včelařů. Můžeme zde vidět ukázky, jak to vypadá v úle. Pro žáky naší školy si připravil besedu o včelách pan Papež. Předávám mu slovo. Kraj patřil pod tábor, takže ta základna se týkala i nás v tom táboře, až potom jsme se planetě, že hrozně dlouho. Vlastně už prehistoricky. Ale včela je tu furt stejná. To svědčí o tom, že ta příroda tu včelu v té podobě právě tak znáte, že to je strom. Ale abyste měli představu, to asi si člověk upravil, možná doma si to vykapal, někde na trnce, aby to vynášel, aby to bylo víc. Začal si to a včelečky s tím měli moc práce a zase ty výnosy pak byly z rákosu. Bylo to lehký, bylo to prodyšný. Patrový je tam spodek a vršek. Spodek je plodiště, pro děti to říkáme králové. Králové je největší, kolik tam těch králové je? Většinou jedna, nikdy tam bývá. Teď to doufám nezvorám, 16 dní. Tak pak ještě dozraje jakoby v tom úlu a vylítne na svatební prolet. S tím tohleto jedno pytáče přenáše, tenhle ten rámy potom bývají ještě. Podzimní část sezóny mají za sebou všechna chynovská fotbalová mužstva. Mladší přípravku vedl pan Jakub Pachta s Vendulou Šalátovou. Záběry máme z jejich společného fotografování, tak jako i ostatních týmů. Přípravku starší vedl pan Josef Kolací a hráčů měl tolik, že se o místo v sestavě musel každý poctivě poprat. Žáky vedl pan Karel Sedlatý a po podzimu jsou na 5. místě se 13 body za 4 výhry, 1 remízu a 3 prohry. Branek nastříleli 38 a 28 jich dostali. Dorostenci se v soutěži objevili pod taktovkou nového trenéra, a to pana Františka Kalouska, a herně i fyzicky se v průběhu soutěže zlepšovali. Po podzimu jsou na 3. místě s 18 body. Nastříleli 20 branek a 13 jich obdrželi. 6x se radovali z výhry a 4x svému soupeři podlehli. A tým dovedl trenér Roman Kačur po podzimu na 8. pozici. Po 5 výhrách, 3 remízách a 6 prohrách máme 18 bodů. Naše mužstvo nastřílelo 28 gólů a 20 jich dostalo. Věříme, že si v jarní části ještě polepší a budeme od nich vidět hezký fotbal. Už jsme si zvykli, že na dvoře u Svobodu to několikrát do roka ožívá různými akcemi. Prvním adventní neděli tomu nebylo jinak. A na adventním trhu už na nás dýchly blížící se Vánoce. Tak jaký je Žando? A protože první adventní neděle se přímo nabízela pro další připomínku blížící se Vánoc, byl do Chynovského kostela pozván pěvecký sbor Nocturno. Ten se postaral o adventní koncert, který se desítkám návštěvníkům určitě líbil.
To byla poslední reportáž měsíce listopadu a my se budeme těšit zase za měsíc. Na viděnou.